Dobrý den, dámy a pánové, vítejte u další lekce intenzivního kurzu češtiny. Tady je Jana z ilearncheck.com. Dnes se spolu podíváme na další frekventované sloveso a sice psát nebo napsat si. Zase někdy tam může být si, takže si vysvětlíme, jaký je rozdíl. Začneme zase tím slovesem imperfektivním, tím, které se používá víc, a to je sloveso psát. Takže jak můžeme používat sloveso psát, s jakým pádem nebo s jakou předložkou. Tak můžeme ho použít prostě samostatně. Například student sedí a píše. V minulém videu, když jsem mluvila o slovese číst, zapomněla jsem říct, že taky ono může být prostě samostatně. Například já sedím a čtu, nebo sedím a čtu si. Ale u slovesa napsat nebo přečíst to tak obvykle být nemůže bez objektu. Takže tohle je bez co. To znamená bez akuzativu. To je jedna varianta. Často normálně ale říkáme, co někdo píše. Takže psát co, to je akuzativ, koho co, a co tak obvykle píšeme. Takže například ten autor píše zajímavé knihy. Nebo včera jsem psala domácí úkol 3 hodiny. To znamená, sloveso psát, jak jsem řekla, je imperfektivní. Můžu vám tady dát odkaz na video, kde o tom mluvím víc, co to znamená, perfektivní a imperfektivní, ale tady to můžete taky vidět v těch větách. Když někdo něco píše, psal nebo bude psát, tak v takové větě není hotovo. Nemluvíme o tom, že je hotovo. Mluvíme o něčem, co je v procesu nebo co se opakuje. Takže tady nevím, jestli ten domácí úkol byl nakonec hotový, ale vím, jak dlouho jsem na tom pracovala. A například zítra budeme psát test. Tak můžu vám tady napsat ještě další příklady, co lidé často píšou. Například knihu v singuláru nebo román, ale taky například článek do časopisu nebo článek na blog, další například SMS nebo pohled,
Když je člověk na dovolené, může napsat a poslat někomu pohled. A ještě bude pár věcí, ale to bude v dalších příkladech. Takže píšeme něco. No a často taky píšeme někomu. To je dativ. Například píšu e-mail učitelce. Může to být i obráceně. Píšu učitelce e-mail. Tady je hlavní informace, komu píšu. Jestli řeknu píšu učitelce e-mail, hlavní informace je, co píšu. O pořádku slov už jsem taky udělala několik videí, takže to můžete najít. Dám tady odkaz, můžete se na to podívat. A nebo například otázka, komu píšeš? Vidíte, že člověk má v ruce mobil a píše, tak se můžete zeptat, komu píšeš. No a důležité je, proto o tom slove se teď mluvíme, že můžeme taky dát informaci o čem. Takže to je lokativ. Je možné to kombinovat s tím předmětem, například píše knihy o přírodě, ale nemusí tam ten předmět být. Takže píše knihy, koho co píše, knihy, to slovo tam být může, ale nemusí, o přírodě. Nebo píše nám, komu, nám, o babičce. Píše nám SMS-ku, píše nám dopis nebo něco o babičce. Takže o kom čem někdo píše. Dál můžeme říct, čím někdo píše. To je instrumentál. Například píšu tužkou. Nebo test musíte psát perem. Ale pozor, říkáme psát na počítači. Například v práci píšu obvykle na počítači. Takže tam nebude počítačem. Často taky říkáme, kam píšeme. Může to být formulováno různě. Může tam být předložka do plus genitiv, do čeho, nebo může být na plus akuzativ. Často jsou to tyto dva případy. Například píšu do sešitu. Ale může to taky znamenat ne kam konkrétně zapisuju, ale kam pošlu
svůj e-mail nebo kam pošlu svoji zprávu. Takže například píšu e-mail na ambasádu nebo prostě píšu na ambasádu. No a konečně taky často po slovese psát používáme vedlejší větu. Ta vedlejší věta normálně má na začátku že. To je, když jako píšeme druhému člověku nějakou informaci. Například táta píše, že přijede pozdě. Takže možná na chatu napsal, že, nebo přes WhatsApp napsal, že přijede pozdě. Další slova, která můžou být často na začátku po slovese psát, jsou jak, nebo co, a nebo například aby. Takže v dopisu píše, jak se všichni mají. Nebo píše, jak to udělá. Něco takového. Co? Například píšou mi, co musím udělat. To, co se nepoužívá až tak často. Pozor, je rozdíl mezi co a že. A konečně aby, musím mu napsat, aby zůstal doma. Například se změnily plány, plánovali jste, že s někým někam pojedete nebo že on přijede k vám a vy teď nemůžete, tak mu můžete zavolat nebo napsat, aby nejezdil, aby zůstal doma. No a teď konečně se dostáváme k tomu, co když bude psát si. Co to znamená, když tam je to si? Tak má to dva významy, takové hlavní. Za prvé to znamená sám sobě, sám pro sebe. Jako když jsme mluvili o tom, co to je číst si. Například píšu si do deníku, co jsem dělal, nebo co se mi stalo. No, možná dělala, deník možná více píšou ženy, takže píšu si to pro sebe, nepíšu to pro nikoho druhého. Možná si to píšu, protože mě to baví, anebo to píšu, protože to budu ještě potřebovat, abych to nezapomněla. Ale psát si má ještě jeden význam a to znamená jeden druhému. Nebo můžeme říct s druhým člověkem.
Například píšu si s kamarádkou každý den. A nebo to může být formulováno kamarádka a já například. Nebo tam neřeknete ten subjekt, možná jste už o tom mluvili. Si píšeme každý den. Vidíte, že tady potom, když neřekneme s kým, tak sloveso je v plurálu. Prostě dva lidé píšou jeden druhému. Je to vzájemné. Takže tady může být teda s kým, instrumentál, ale nemusí tam být nic. Může tam být taky co. Píšeme si SMSky, píšeme si e-maily a podobně. Píšeme si, jaké máme problémy, píšeme si, co jsme viděli, takže taky tam může být vedlejší věta. Nebude tady komu, protože už je tady to si, jako buď sám sobě, a nebo s kým, není komu. No a konečně se podíváme na sloveso napsat. Takže napsat je sloveso perfektivní. To znamená, má jenom minulý a budoucí čas a vždycky bude co. To znamená akuzativ. Minimálně bude slovíčko to. Například napsal už 5 knih. Nebo napsal 2 knihy, napsal 1 knihu. To znamená, perfektivní sloveso používáme, když mluvíme o nějakém výsledku. Nebo další zase můžeme říct komu. To je dativ. Například napíšu šéfovi vzkaz. Vzkaz to je jako zpráva, to slovo už jsme měli, když jsme mluvili o telefonování. Nějakou informaci potřebujeme předat, takže napíšu komu, šéfovi, co vzkaz. Stejně tak můžete říct, čím něco napíšete, i když to možná neříkáme tak často jako u toho slovesa prostě psát. Takže například napíšu to fixou. Taky byste mohli říct, jak něco napíšete. Třeba napíšu to červeně, nebo napíšu to krátce a podobně. Takže to samozřejmě mohlo být i u toho psát. Taky můžete říct kam, stejně jako v předchozím případě. Například napsala jsem do práce, že jsem
nemocná. To znamená, vidíte, že tady je taky vedlejší věta. Obvykle začíná že. Ale může být jako u slovesa psát taky jak nebo co, aby a podobně. Takže aby a jiné taky. Že už tady máme, takže například napíšeš mu, aby přinesl víno. To znamená, poprosíš ho, aby přinesl víno nebo aby koupil víno. No a samozřejmě může být taky psát o čem nebo napsat o čem. Například napsali mi o novém projektu. Nebo napíšu jim o tom zítra. Tak když používáte sloveso napsat v budoucím čase ve srovnání se slovesem psát, tak budu psát znamená, jakože budu trávit čas psaním, ale nevím, jestli dokončím to, co budu psát, nebo ne. Když použiju sloveso napíšu, napíšeš, tak je větší akcent na tom, že ta akce bude dokončená, bude hotová. Že nejde o to, jak dlouho budu sedět a psát, ale jde o to, že výsledek bude ten e-mail nebo nějaká zpráva. A poslední ještě napsat si. Stejně jako u psát si, to může mít ty dva významy, i když obvykle se to používá v tom významu sám sobě. Takže sám sobě, to znamená pro sebe. Například napsala jsem si to do diáře. Abych na něco nezapomněla, napsala jsem si to pro sebe do diáře. Nebo moment, napíšu si to. Takže normálně musíme říct co. Minimálně slovíčko to. A pak je ta druhá varianta jako jeden druhému. Například napsali jsme si několik e-mailů. Takže jeden druhému jsme napsali několik e-mailů. U toho slovesa napsat si není komu. Nemůžeme říct, napsala jsem si kamarádovi. Jo? Protože si znamená buď sám sobě, anebo teda
už tam to druhému je v tom si. Samozřejmě může být taky jak už jsme viděli, může být kam, do diáře, na papír, může být taky čím, napíšu si to tužkou, napíšu si to perem, napíšu si to propiskou. Mohlo by být taky o čem, napíšu si, o čem jsme mluvili, to vám napíšu. Například napíšu si poznámku, to je jako krátký text, o čem jsme mluvili. To je vlastně vedlejší věta. A tak ještě konkrétní. Napíšu si o té schůzce poznámku do diáře například. Tak myslím, že už je to hodně příkladů a vysvětlení, jak se to používá. Takže doufám, jako vždycky, že to pro vás bylo užitečné, že vám to pomohlo. Jestli se vám to video líbilo, prosím dejte like, sdílejte, přihlaste se k odběru novinek na mém kanálu a jestli můžete, dejte mi super thanks tady dole pod videem a nebo se staňte mými patrony na Patreonu a nebo mě taky můžete podpořit přes PayPal, moc mi to pomůže. Přeju hezký den a příště budu mluvit o slovese vědět. Naschledanou.